Triedr je v podstatě ruční dvojitý teleskop. Světelné paprsky mířící od objektu, který pozorujeme, vstupují na konci objektivu do čoček, které za sebe promítají obraz uvnitř krytu dalekohledu. Menší okulárové čočky, kterými se díváme, poté obraz zvětšují. Čočka objektivu však zobrazí objekt vzhůru nohama. Ke správnému otočení obrazu každý z teleskopů potřebuje skleněný hranol. Pomocí lepidla vytvrzovaného UV světlem pracovník připevní několik hranolů na ocelovou destičku a tak je připraví k broušení a leštění. Ochranný nátěr zabrání prachu ve znečištění hotové plochy. Broušení diamantovým prachem odstraní pouhé desetiny milimetru skla, leštění jemnějším brusivem odstraní další setinu milimetru. Nakonec má hranol tři strany dokonale rovné. To minimalizuje odraz, což je zásadní pro průhlednost skla. Požadovaná soustava hranolů se získá jejich kolmým slepením. Tento speciální stroj zajistí přesnost úhlu. UV světlo vytvrdí lepidlo. Slepené hranoly obraz dvakrát zrcadlově překlopí podle kolmých os a tím jej o 180 stupňů otočí. Objektivové čošky prošly stejným brusným a leštícím procesem jako hranoly. Nyní procházejí počítačem řízeným 9-stupňovým čištěním. Po kontrole technik slepí dvě čočky k sobě. Dvojitá čočka redukuje vznik chromatické vady, která způsobuje neostrost a posun barev obrazu. Je důležité je spojit dokonale. Pokud by vznikla odchylka více než setina milimetru, obraz bude špatný. Tento přístroj ukazuje bod, který představuje střed čočky, takže jde vlastně o to spojit dvě tečky. 2 sekundy UV světla vytvrdí lepidlo. Dále technik přidá minerální kuličky do vakuové komory. Jejich přesné složení je výrobní tajemství. Takto se vytvoří antireflexní povlak čoček a proto jimi může procházet více světla. Uvnitř vakuové komory elektrony tyto kuličky odpařují na mikroskopické částečky, které pak pokryjí čočky. Teď je čas na sestavení triedru. Nejdříve se umístí objektivové čočky do krytu, který je obvykle z plastu, hliníku nebo uhlíku. Pracovníci očistí čočky stlačeným dusíkem. Přišroubované těsnící kroužky je drží na místě. Dále pár kapek lepidla za objektiv k připevnění hranolů. Ofouknout dusíkem a zbavit prachu a hranoly se vloží do krytu. Tento optický přístroj sladí hranoly s ohniskem objektivové čočky. Opět trochu lepidla k zafixování polohy. A UV světlo k vytvrzení. Teď se přidá do střední části krytu a k hranolům silikon, který vytvoří neprodyšnou a vodotěsnou izolaci. Tento lis stlačí části k sobě a pracovník je sešroubuje. Na protější stranu krytu přijdou okuláry, menší čočky, přes které se díváme. Také ty přidržují přišroubované těsnící kroužky. Nyní z ventilků na každé straně odsaje stroj z krytu vzduch a napustí jej dusíkem, který brání mlžení čoček. Další den se zkontroluje tlak dusíku, aby se zjistilo, zda z krytu neuniká. Tato továrna si dává záležet na pečlivém testování všech svých triedrů delším vystavením otřesům. Tlaku vody, vysoké teplotě, mrazu a jiným extrémním podmínkám. Po každém testu se revizoři přesvědčí, že dalekohled stále funguje mechanicky i opticky dokonale.